Ahoj, vítám vás u mého nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a dneska si dáme recenzi. Dáme si recenzi na značku Lottie London, což je dekorativní kosmetika, která je pár měsíců v síti drogérií Rossmann. Já jsem totiž několik týdnů zpět dostala PR balíček, který obsahoval část produktů právě značky Lottie London. Já moc za tenhle balíček děkuju Teresce. Ten balíček mi přišel v takovýhle nádherný krabici, když ji otevřete, tak je tam i tenhle hashtag selfie ready beauty, který se právě dává k postům na Instagramu u téhle značky. A obsahuje ten balíček tedy nějakou větší část právě produktů Lottie London. Já se přiznám, že už nějakou zkušenost s touhle značkou mám a je to především i proto, že u nás nakladně ten stojan Lottie London byl už před několika měsíci a já jsem si koupila make-up a oční linky. Takže se teď podíváme dovnitř toho balíčku a já vám povím, co za to stojí a co za to třeba tak úplně nestojí. Jako první tady mám tady ten make-up. Je to make-up Lottie London Selfie Ready. Make-up má 28 ml, co se mi hrozně líbí, že ten make-up mají v hodně odstínech, jak pro světlou, tak pro tmavou pleť. Make-up by měl zajišťovat nějaký matování, delší výdrž, nějaký střední krytí. Já se přiznám, že jsem na svoji pleť musela trošku make-up vrstvit, make-up vydržel, ale za nějakou cenu 350 Kč si dovedu z drogérie představit, že mám lepší a větší oblíbence. Na stranu druhou, pokud chcete vyzkoušet něco nového a máte mastnější pleť, tak si myslím, že tímhle make-upem úplně nešlápnete vedle. Jako další produktem, který tady mám, je jejich paletka očních stínů. Paletka vypadá takto a je to paletka The Rose Golds. Co chci určitě říct, je to, že tahle paletka má velice pevný a bytelný balení. Není to žádný levný plastíček, fluncavej, ba naopak, je to velice pevný a docela těžká je ta paletka. Paletka obsahuje nějakých 12 očních stínů a má 12 gramů. Já vám ukážu takhle. Obsahuje tedy stíny matný, obsahuje stíny se šimerem, ty stíny matný jsou tam tři. Co k téhle paletce říct? Tohle byla jedna z prvních věcí, který jsem si na téhle značce všimla. Mají, myslím, že 5 provedení. Nejsem si úplně jistá, protože ten papírek nebo letáček, který v té krabici byl, abych věděla ceny těch produktů, jsem bohužel nikde ztratila. Takže vám tedy ceny úplně nepovím. Ale ta paletka. Pigmentace těch stínů je střední lepší, pracuje se s nima velice, velice příjemně, na mých masných víčkách vydrží 12 hodin určitě. Je to taková spíš nudeková paletka pro ty z vás, které nechtějí kupovat paletky za tisíce nebo za 100 koruny, tak myslím si, že ta paletka vůbec, ale vůbec není špatná. Mají teda více provedení, já jsem koukala i na nějaký zelený a hrozně se mi ty paletky líbily. Takže jsem ráda, že vlastním jednu takovouhle neutrálnější. A mě teda připomíná trošku Naked 3. Moc dobře se mi pracuje, jak s těma matnýma stínama, tak s těma třpětivejma. Neopadává to, lehce práší, dejme tomu, to práší i paletky za 1700, ale mně se ty stíny docela líbějí. Takže pokud jste takový, že nemáte ještě žádnou paletku, chtěli byste si nějakou pořídit, tak se zkuste právě na Lottie London podívat, protože za mě ta paletka vůbec, ale vůbec není špatná. Mám tady teď tři štětce. Jako první, tady mám tenhle pudrový, takhle vám ukážu. Provedení je velice příjemný, pěkný, musím říct, že se dobře drží, není to žádnej vypelichaný chudáček. Pudrový štětec by mohl být možná maličko hustší, ale já si myslím, že to takhle jakoby úplně stačí. A já jsem teda jako z toho štětce docela nadšená. Používám ho na pudrování standardně, používala jsem ho i na tvářenku a mně se s tím štětcem pracuje moc dobře. Jako druhý štětec je tady tento, který je určený na konturování. Já ho používám na rozjasňovač. Na rozjasňovač je fajn, opět příjemný štětiny, je jemňoučký, nic z toho nevypadává, provedení je taky pěkný, takže za mě taky ano. A poslední štětec je tady převážně na oční linky nebo na úpravu obočí a je to tenhle miloučkej, ňuňovej, růžovej. Já jsem ho ještě nepoužila, tady vám ukážu, jak je hezky precizně střižený.
Já jsem ho ještě neměla možnost použít, a to hlavně z toho důvodu, že teď momentálně oční linky většinou mám ve fixu a obočí si upravuju tuškou nebo pudříkem, to vám taky následně ukážu, takže jsem neměla možnost ho použít, ale líbí se mi velice jeho zpracování. Další věcí, která tady je, je Tantime Bronzer. Bronzer vypadá takhle. Tady už, řekněme, je to balení takový obyčejnější, vevnitř je moc pěkný. Já ho mám v odstínu Light Medium a přiznám se, že jsem ho ještě nepoužila. Má to důvody ty, že pro mě osobně je maličko teplejší, než já bych potřebovala. Pak je hodně tmavý, i na mě teď konkrétně na zimu je tmavší. A právě proto, že je podle mě trošku teplejší, tak já si myslím, že nikomu jinému udělá větší radost. Takže tenhle já používat nebudu. Mám tady dvě paletky. Paletky je tady Lotte Shimmer Squad. Je to paletka rozjasňovačů. Je v takovémhle papírovém, ale docela pěkném balení. Rozjasňovače jsou tady takový. Já vám je ukážu na ruce. Tak. Líbí se mi, že ty rozjasňovače jsou každý úplně jiný. Myslím si, že každá z vás si tam bude moc vybrat ten, který ji zaujme nejvíc. Já jsem v celku spokojená, rozjasňovače používám, což je u mě docela zázrak, já nejsem úplně typ na rozjasňování, takže tuhle paletku si nechávám. Neočekávejte od toho lesk jako blesk, to asi úplně ne, ale myslím si, že je tahle paletka moc pěkná. Další paletku já teda bohužel používat nebudu a je to tahle paletka jakoby korektorů. Ta paletka obsahuje 4 barevné korektory. Takhle se můžete podívat. Krémový. 4 barevné krémové korektory. Já se přiznám, že pro mě je to další vrstva make-upu na mém obličeji, na mém mastném, smíšeném obličeji, takže nejsem moc zvyklá tyhle tekutý korektory, nebo tyhle tuhý korektory používat, takže tahle paletka půjde, poputuje nikam jinam, kde bude dělat větší radost, ale jinak si myslím, že pro ty z vás, co máte rádi tyhle barevné korektory, tak si myslím, že na zaskoušku určitě ta paletka může stát. Co vám bohužel doporučit nemůžu, je jejich houbička na nanášení make-upu. Je to tahle potvůrka, která je teda špinavá, protože jsem ji dvakrát používala. Nejsem s ní spokojená z prostého důvodu. Je velice tuhá, můžete vidět, že jakoby je tuhá. Samozřejmě pokud ji navlhčím nebo pokud ji namočím do vody, tak znásobí svůj objem. Ale změkne, ano, ale nezměkne tak, jak já bych jsem si představovala a na můj vkus je až moc por, takhle. Porovitost týhle houbičky je podle mě hodně jako koncentrovaná. Prostě je podle mě moc tuhá osobně. Ten make-up mi spíš než zapracuje do pleti, tak spíš tak jako roznese zvláštně a úplně se mi jako efekt, který mi ta houbička udělá, nelíbí. Co se mi ale líbí moc, jsou tyhle Slay All Day, což jsou Longwear Matte Liquid Lipstick. Já když jsem si tohle rozbalila, tak první, co mě napadla, tak byla bája, že to jsou přesně její barvy. Jsou to takový ty matný lipstainy, které vám jsou velice příjemný na rtech. Vůbec vám nestvrknou rty do nepříjemný krusty, ba naopak, jsou velice saténový a příjemný a docela dlouho vydržej. Ojídají se tak docela rovnoměrně, nemusíte se bát, že byste měli nějakou výraznou konturu, ale samozřejmě je nutný je přes den trošku přetřít, nevydrží to, nevím, 12 hodin třeba v kuse. Ale jsou za mě docela dost příjemný. Já jsem na popud báji, jejíž video jsem dneska viděla, otevřela tedy jeden i z těchhle z těch jakoby lesků na rty. Protože já jsem nejdřív původně chtěla darovat teda někomu jinému, pak když jsem viděla, jak ohromně jsou pigmentovaný, říkám, tak aspoň jeden otevřu. Takhle vidíte, že jsou řešený aplikátorem a podívejte se, jak krásně pigmentovaný jsou. Tohle konkrétně je tedy odstín Bay Friend a ten druhý, který mám, je Bear. Je to taková bájuščina barva a je to na rte hrozně příjemný, takže z toho jsem velice překvapená a velice mile překvapená. Teď vám tady ukážu něco, z čeho nadšená jsem a něco, z čeho nadšená vůbec nejsem. Vůbec bohužel nadšená nejsem z jejich řasenky. Je to tahle krásná tyrkysová řasenka, která má pro mě velice zvláštní kartáček.
když se podíváte. Velice zvláštní. Mně tahle řasenka nedělá skoro nic. Jemně mi obarví řasy, nenatočí mi je, neprodlouží, ale říkám, řasenka je jedna z nejindividuálnějších věcí, které v kosmetické sbírce vůbec můžete mít. Záleží na vašich řasách, záleží na preferencích kartáčku, který vy chcete. Pro mě bohužel tahle řasenka úplně není. Ale dám ji ráda na testování třeba ségře nebo mamce, který třeba sedět budou. Co ale je velice, velice nutný v tomhle videu ukázat a pro mě je to totální objev, je mikrotuška na obočí. Je to Lotte Arch Rival Brow Artist. Je to tahle mikrotuška. Já ji používám nějakých 10 dnů určitě. Pořád mi v ní zbývá docela dost produktu. Tohle není všechno teda. Je to takováhle prostě, jak jsem říkala, mikrotuška, velice podobná tý ketrisácký, který mě celý balení vydrží na týden. Tahle tuška stojí 199 korun, já ji mám v odstínu medium a je perfektní. Co já potřebuju naprosto nutně mít u tušky na obočí, je tahle spirálka na konci. Pro mě je to nutností, slouží mi právě k tomu, pokud si to obočí někde přetáhnu nebo špatně dokreslím, ta spirálka to krásně celý sjednotí, pročeše to obočí a já na to ještě používám barvený gel od Trended Up, který mám hrozně ráda a kterým právě ještě zafixu to obočí. Nosím tohle fakt už 14 dnů, jsem naprosto nadšená a tohle bude stálá věc mý kosmetický sbírce, protože mě tahle tuška opravdu hrozně baví. Dalším produktem na obočí, který tady mám, je takovejhle jakoby sypkej prášek. Vypadá to jako oční linky a je tam kulička na míchání toho sypkého pudříku, který právě je vevnitř. Já vám to ukážu. Takhle rozhodně je tam taková tubička. Jo. Já mám opět odstín medium, je to prostě pudrový prášek a tím mně se tím to obočí dokresluje dobře. Já jsem myslela, že mi to s tím vůbec nepůjde, že budu vypadat hrozně, ba naopak, docela dobře to funguje, pěkně to s tímto obočí vypadá, velice rychle vám to obočí dokreslí a za mě velký ano. Pak tady mám kajalovou tušku, mám ji v odstínu moka, mám ji ještě nerozbalenou. Já se přiznám, že nejsem úplně člověk, který rád využívá tušky na oči, ale slyšela jsem dneska u Báji, že ta tuška je velice příjemná a pěkně kreslí, takže si myslím, že se k téhle holce ještě propracuju. A mám tady poslední tři produkty. Produkt, který já bohužel absolutně využívat nebudu a je to právě i z toho důvodu, co jsem říkala. Víc vrstev na mém smíšeném obličeji je špatně a je to Instafiller Pore Eraser Stick. Je to, vypadá to jako lepidílko, ale je to takový ten vyhlazovač pórů na obličej. Já jsem ho párkrát zkusila, on opravdu ty pory vyhladí, ale jak říkám, mě to s make-upem moc nespolupracuje, takže není to produkt, který já bych přímo vyhledávala, ale zase je tohle velice individuální. Každý vyhledáváme něco jiného. Mám tady tvářenku. Tvářenka mě velice zaujala svojí barvou. Je to tvářenka v odstínu Zane a je taková. Je to krásná starorůžová barva až do trošku do top. Já se s ní musím naučit trošku pracovat. Mám trošku pocit, že na mém obličeji maličko flekatí, takže je třeba si s touhle tvářenkou trošku pohrát, ale nechávám si ji, protože má pro mě velice příjemnou a matnou barvu. A posledním produktem, který teda bohužel opět nevyužiju, je teda tuška na obočí, takováhle ta duo tuška. Tady je tedy hnědý odstín v odstínu médium a tady je rozjasňující tuštička právě pod obočí. Já tohle nepoužívám. Tahle rozjasňující tuštička je v takovém růžovém odstínu, já bych spíš asi volila nějaký šampaň, ale může to samozřejmě fungovat i jako oční linka nebo spodní oční linka, takže já si myslím, že bych se téhle věci úplně nebála, ale jak říkám, já ji ani otevírat nebudu. Co je velkým benefitem téhle značky? Téměř všechny produkty jsou zafoliovaný, takže opravdu se vám nemůže stát, že by to před váma nikdo v drogerii používal, což si myslím, že je velkým problémem spousty značek. A teda pokud se jedná u mě, jestli bych vám doporučila značku Lotte London, u mě je to tak jako 50 na 50. Věřím tomu, že ženy mýho věku a vyššího, takže 30+, si tam najdou svý oblíbence.
Na druhou stranu taky věřím, že spíš mladší děvčata budou z téhle značky trošku nadšenější, protože nejsou až tolik nároční, jako jsme my, který už tu kosmetiku používáme díl. Ale jsou tam produkty, které se stanou stálýma oblíbencema v mý kosmetické sbírce, a to především hlavně ty produkty Narty a ta tuška na obočí, která je fakt perfektní. Takže já hrozně děkuji zastoupení Rossmanu za tenhle PR balíček a doufám, že třeba díky mně půjdete do Rossmanče a koupíte si něco pěkného od značky Lottie London. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!